Budeš mít na sobě asi solidní kilopade, no? Srdce tu dí na mě bude koukat, jak jsem věk do pyžamu. Z Jordanu do prestižek. Gratulace, Jakube! Gratulace! Já tady do těch krámů totiž běžně nechodím. Drip? Ordeal. To je tak, kdybych šel takhle večer, kámo? Takže čau, tady Dave, já vás vítám u dalšího videa a dneska je velký den, protože večer jdeme na vyhlášení Esquiremana roku 2022, což je vlastně takový ocenění tohohle roku, na který vlastně oba dva s Ríšou čekáme, protože jsme oba dva vlastně byli nominováni jako Esquiremani, takže jsme zvědaví, jak to dopadne. A vzhledem k tomu, že ten večírek vlastně je pojatej tak, že je tam dress code, trošku slušnější a v černý barvě, tak jsme si řekli, že se budeme muset zařídit nějak a oblíct se nějak speciálně, protože jak vidíte, tak oba dva máme péřovky a jsme streetwearově oblečený 24/7, tak tomu budeme muset dneska dát nějaký rozměr. No, ale já jsem myslel, že budeme brát tanga, vole, na promenádu v plavkách, tě, no a půjdeme tady do Dolce & Gabbana, kterým moc děkujeme za to, že si můžeme dneska vybrat nějaký outfit na večer. Přesně tak, moc děkujeme, protože se nám ozvali, že si tam dneska můžeme jít podívat, tak uvidíme, co tam bude. A je tady s námi ještě Martin, protože jak víte, tak já se zajímám maximálně tak o tenisky a streetwear a high fashion není úplně moje parketa, takže tady na pařížský nejsem úplně doma, proto Martin nám tady dneska pomůže. Let's go. Let's go. Tohle vyšlo, ne? Tak já mám až tomu i boty. Jo, jsou to moje bodky. Tak máme hotovo. Budou asi velký. Tak máme hotovo. Férový DC tričko. My jsme měli tady mít toho, vole, jak se jmenuje ten kapí, dělá vždycky na ty věci, jakhle, že? Jo, ten. Tady to je skoro jak ta North Face bunda. Jako tohle si teoreticky třeba by si mohl vzít, vole, k těm širokým, vole, kalhotům Balenciaga, no. Takový, no. Tohle prostě mě padlo do oka hned na první. Prostě všichni budou v černém a Ríša bude svítit pořádně. Takže tady Martin, jeho myšlenka je taková, že sice budu trošku slušněji, ale furt jako skater. Takže jsem mu dres. Kámo, cože? No co dobré, no. Slušný Italiano. Pisař. Rovnou půjdeš jezdit pro Volt prostě. Dostaneš tomu zdarma ještě koloběžku. To mu dám, já. To mi dá Ríša, tak povedem. Hele, co tohle? Máš dětský odrážet, jo. Co tohle easy tričko pod tu... Jo, kámo, ty jsem viděl, to je dobrý. Bílej, vole, náčelník. Bílej náčelník, když tak mám. To je jediný, co potřebuješ pro to. Protože jinak to bude hrozně vole... Přelogovaný. Trošku budu mít uší kalhoty, co jste trošku nesvůj, ale... Zkusíme to. Ty budeš mít... Tílko, takhle trošku líp, prostě trošku líp než tvoje mužství. A... Budeš mít takhle overshirt a ten je pěkný, ten kožený prostě vypadá to dobře, chápeš? Bunda. Pojď tím bez trička, protože na tričku nejsou peníze už, není budget na tričku. Takže Martin říkal, že jediná věc, která mi tady odsaď stačí, je údajně tahle ta bunda, tak doufám, že to bude stačit a uvidíme, co z dalšího Martin se mnou vymyslí. Dneska dávám 100% důvěru tady Martinovi. Tomu zbývá jiný. Trip or down? Čemu na moje ponožky, kam? Skutor dáhej, kam? Kámo, potřeba menší velikost, kámo. No oni nemají, právě proto. Kam jsou strašně úzký, no. Jsou úzký, na tý fotce to vypadalo. Jsou úzký, no. To jak chceš, no. Jako ten set vypadá líp, vole, ale prostě musíš tam narvat kaničky, no. Musíš je prostě bílou kaničku. Já bych vzal ten set, kámo. Ten set? Vypadá jak tom fakt dobře. Ne, že prostě kámo, budeš vypadat, jak když, vole, jsi přišel ze snowboardu, protože tam, když budeš v těch úzkým čínák, tak prostě budeš vypadat, vole, jak když se to k tobě nehodí, víš co? Já jsem se v tom taky necítil. Máš kérky, tohle to prostě tak jakoby... A půjdu prostě to tomu, budu mít otevřený, kámo. No, tak jako máš tam kérky, je to v pohodě úplně. Jsi říkal, prostě půjdu prostě, kdyby z kérky neměl, tak bys nemohl, kámo. Prostě takhle půjdu. Prostě bez kérek to nejde. Ty point celýho tohohle looku je, aby on vypadal prostě autenticky k tomu svýmu sportu, že jo? Jako prostě, když si vemeš jako jakýkoliv, vole, extrém, jezdit, vole, úzký kalhoty a k tomu nějaký lakýrky, tak prostě budeš vypadat vždycky jako kok. Přesně, no. Takhle, vole, ti budou vyndat renky, vole, budou ti vidět kérky, vole, chain, tohle z toho prostě přijdeš tam a budeš vypadat jako, že, vole, to k tobě prostě patří. Seš to ty, vole. No, jasný, no. Seš to ty. Jako v těch úzkých jsem se necítil, jako vůbec, takže prostě dáme kaničky, nebudem nebrat ani pásek. Ne, pásky bych nebral. Takže to je zase další jakoby součást, jako bych viděl jakoby toho looku, protože ty prostě máš vypadat jakoby dirty, chápek, a když budeš mít, vole, shiny pásky,
pásek, vole, s shiny logem, tak už to nevypadá tak. Ale mě ten pásek není dobrý, když ti nejsou bot takhle kalhoty, no, vole, mě ty tkaníčky to tak... Tkaníčko má tohle přiznaný vlastně. No, přesně. Bude to přiznaný. A hlavně prostě, tak jezdí vek. Vole, v létě na snowboardu na ledovec prostě, chápeš, jakoby v tomhle stavu. DC OG, to je mega gámy. Kámo, je to DC, no. Tak je trošku dražší DC. Kámo, jako skejťáci tady na paři s tím Dolce & Gabbana. Víc divnější ten vlog zase být nemůže. Poslední dobou jsou dost jakoby ty moje vlogy out of box. Jsem zvědavý, kam se ještě dostaneme s těma vlogama. A jak na random, že jo? Vem si, že jsme to řešili během 2 dnů. Je to tak? Víš co, když jsme to řešili ještě trošku dál, tak... Možná to může vypadat trošku plánovaně, ale je to extrémně random. Včera jsme vyřešili tady paní Dolce. Paní Dolce a pana Gabbánu. Paní Dolce a pana Gabbánu, přesně tak. Který se drží spolu. Takže je to extrémno, dámy a pánové. Můžeš říct něco k těmhle botám, jestli chceš. To vypadá jak takový ten autobot, víš, jak se mění jakoby v něco prostě, jak dáš na nohu a změní si to v nějaký úplně extrémně velkýho robota prostě. Já jak sbírám tenisky a dám se na poličku, abych se bál, že ty boty by se každý třeba půl rok prostě trošku z ničeho nic změnily, nebo tak. Autobot. Ty to slušně autobot, no. Ale jako tohle se mi docela dobrý, no, ten dres. Dres je dobrý, no. Ten ti mečuje docela k těm věcem, co máš dneska ty. Tak já jsem to nakonec ještě trošku pohledal. Jasný, ale já co mám do ruky, to mi mečuje prostě. To je moje speciální kouzlo. To je super schopnost. To je jak máš v nějakých videohrách vždycky strong, power, tak ty máš kámo style. Matching. Matching 10 z 10. Jak moc random tenhle ten vlog je, já vlastně jsem byl vybraný na módní přehlídku a půjdu vlastně show Honzy Černýho, takže teďko musíme rychle tam, protože oni na mě vlastně hodí ty outfity, ve kterých pak budu takhle jako chodit. A pak teprve to půjdeme dát dohromady. Ano, už běžím. Platit. Už běžím. A necukat se. To nejde. Přesně, hej, ale jako ta obsluha tam je fakt super. Lidi, jestli se vám líbí něco Dolce, tak se sem stavte, protože obsluha je tu super, utratíte tu hrozně peněz, podle mě. Mimochodem, tyve, zaparkovat tady o všední den je normálně unreal. Lidi tady nakupují jako každý den, nebo o co jim jde? Že si máme otevřít. Jo, ukaž mi to APčka. No, to jsou AP skoro. Pustý. Už je psal někdo na YouTube, hej, ty máš AP. Ty vole, tak no, jasně. Akorát ti tam chybí nějaký šrouby, ty vole. Jsou dayjust, že jo? Yes. Tady máme. Ještě nádhera, kámo. Tady máme takhle. Jeden, ne, a druhej takhle, ne? To je nádhera. Dámy a pánové, 10 let, stříhejte vlasy a jednou to přijde. Nebo jezdíte na skateboardu, buďte prostě top, ty vole, jako on. A mějte ty soty. Štěstí vše připraveným. Já vždycky miluji ty, já vždycky odpočívám u těch videí, když koukám, jak skateuješ, ty jo. A říkám si, ty vole, ten je dobrý prostě. A objevuju s tebou vlastně Prahu přes ty vlogy. Jo? Víš, jakže teď jsem třeba objevil přes tebe skatepark pod Nuselákem, pak ještě někde. Včera jsem zjistil, že u Vltavy Praha 7, myslím, zrekonstruovala ten... Jo, ten podchod. Jo, ten podchod, jakoby tam byli... a noční klub, jakoby. Ano, tam dřív vlastně žili bezdomovci, teď tam budou žít skejťáci a my. A to už tam jezdil? My tam natočíme brzo review. Kdo by chtěl review z Vltavský, tak tady nabombit lajkama a já se budu snažit tam jít naběhnout s klukama, co možná nejdřív a natočíme to. A jestli tam bude ještě víc lajků, já ho tam ostříhám. Jo. Tady kolik zase vyměňuji hodinky. Prej, tak já jdu zase domů. Zdravíčko, dobrý. Čau. Zvládne, nebo nebude tě to bolet? Ne. Boty, velikost? 42,5. To je ještě, že mám zalepený ty kérky tou folí, to bych to tady zašpinil, tyhle, s tím Jungoustem ještě zbyli. A toho jenom zavážeme. Cítíš se v tom dobře, všechno dobrý? Je to strašně pohodlný, já bych to už ani radši skejtovat. Výborně, to jsme chtěli slyšet. To je
z Jordanu do prestižek. Na tom poznal boty. Tady v tom už bych asi nejezdil teda v těch botech, ale... Jo, já zvládnu všechno. Aspoň tě rantli, že bys to neochopal, nevíš. No to ne, no. Koukneme na to. Jestli se v tom cítíš dobře, já jsem určitě pro. Já jsem úplně v pohodě s tím. Super. Je to fakt dobrý. Tak nám pojď prosím tady na značku černou, já si vyfotím. Kámo, kdo to může říct? Starý dobrý, kdo to může říct? Tvoje roše, v pyžámku. Kolik lidí tam bude zítra? Pozítří teda, pozítří. Na těch 700. 700 lidí. Tyve, 700 lidí na mě bude koukat, jak jdu v pyžamu. Nechávám ti tady důležité info. Ale tohle máš info na zítra, nejdůležitější informace je, aplikujte si ráno antitranspirant, jo? A vem si jeho i sebou. Jo, abych děkuju. Co bude stíkat, co budeš chodit? Každých 5 minut radši. Přesně tak. Ok, dobrý. Sprchu tam nemáme, bohužel. Pohodě. Tak jo, sundáváš a máme to. To je to všechno. To je všechno. Já půjdu jenom v tomhletom. Jenom v tomhletom. Já nesnáším to převlíkání, to je největší stres na show. Takže každému dávám jenom jeden look, víš? Jinak vlastně úplně nevím, kdo přesně tady je. Takhle tady někdo. Tak jo, my jsme někdo u hotelu Andaz a Martin, co jde teďko na mě, celý dá dohromady. Plus ještě bude dávat dohromady fity Dalibovi, Ríšovi, Jakšovi a asi dalším 5 lidem. Takže bude makat teďko. A já mám všechno. Máme všechno, vole, máme tašky. To je dobrý. Jako, když bych se na ten večer oblíkal sám, tak se oblíknu takhle. Fanoušci Star Wars moc dobře ví. Už musíš takhle zvládnout. Nesmíš se s tím srát, vole. Playboy karty, lásko. Ale musím to dát pryč, protože bys to obtisklo na to bílý dílko, že jo? Možná, počkej, ti to strhnu. Aspoň se znetrápil, no. Ale jsou krátký možná i trošku tyto. Nice. Tady, že? Jsem trafil. Byl jediný, co jsem, ještě jsem měl. Je stop. Good. Tak jdeme na Davida. Balinka kalhoty. Jsem si dělal prdel z toho, že skinny jeans už bych nenosil. Tak jsem dostal pořádný, kámo. Ultra boje. Kámo, to jsou nesmyslný. Když je měl iluzi, tak asi dobrý, ne? Dolce Gabbana, kožená. Takový overshirt, jenom pod vlastně tu easy round jacket dáme. A jsem s ním vymyslel nějaký páseček, asi pro Davida možná. Už nech bágu seš, no. Jo, brýle ti dáme ještě. Já budu mrznout, ty máš double bundu. Air Force bílý máš. Ty bych k tomu dal ty Air Force bílý, protože mi tady je štve tohle ta šedá věc, vole. Jo, dáme Air Force, no. Tebe to je polovina tý kaloty díra, ty vole. Vůbec se neboj, že po nich budeš šlapat, protože to... Nemám, jo? Ne, nemusíš se bát, prostě po nich budeš šlapat, jakoby. Prostě budu. Prostě budeš, no. Ještě níž, jo? Fakt. Mají být fakt jako prostě skateový, fakt mega baggy prostě kalhoty, který máš fakt úplně jako... Teď budeme mi dělat takový děl. Kolik si díváš outfit? Boty, počkej, tak se vezhneme. Boty, 2,5. Kalhoty, 35. Košile, 50. Triko, 200. Páse, kolik stává? Trojku třeba? Trojka. Šiltovka, 10. A bunda tady? Brýle, 15. Kolik to je dohromady? Tam budeš muset dát counter nějaký. To, no to nespočítáme, tak chytrý nejsme, ty vole, že bychom to dali z hlavy. A bunda kolik? Bunda, tak 10. Budeš mít na sobě asi solidní kilo pade, no. Vůbec nevím, co bych měl říct, jakoby, prostě. Jedeme. David je celý den nervózní, takže vůbec nemluví. Já jsem celý den nervózní, já nevím, co mám říct vůbec. Jsem mám hadry, který bych si na sebe normálně nikdy v životě nevzal, vypadám jak Lil Uzi Vert na jeho koncertu. Protože tady ty kaloty si pamatuju, že na sobě měl. Lucka si dělal srandu z toho, že vypadal jak úplný blázen, protože měl však tomu nějaký batíkžek divnej. Ještě ty bych měl další vlasy, tak bych si udělal takový ty ostny, co má Lil Uzi. No, to je vlastně všechno, co jsem vám chtěl říct a uvidíme se v District 7, což je destinace, kde by mělo být to vyhlášení. Jednou jistě Ríša Zelinka určitě vyhraje kategorii sport, v něj věřím.
slavíme. My jsme tady zjistili jako velký objev. Toto vypadá jako kámen, ale není to kámen. Opravdu? Já vlastně nevidím. To je proto, že mám 2 metry, ale ne, protože já... Přátelé, dnes se dozvíme, kdo zastane čisté místo muže, který komplexně zastává pozici ve světě módy, techniky, umění a sportu. O vítězích 9. ročníku hlasovali čtenáři časopisu a taktéž fanouškovské základny všech 27 nominovaných. Slovenský inkubátor talentů, bývalý thaiboxer a zakladatel LEGO FAKDEM, Michal Jakša Novotný! Tuto cenu odnáša Vietnamec za Slovensko. Ďakujem. Poži trošku! Je to Smith One, Happy Head, Jakub Janeček! Díky moc! 2022, Smack One, Chimera, Nekonečno. Díky moc! Bojovník MMA a držitel titulu šampiona oktagonu Jan Hirt, cyklista. Jiří Kulich, hokejový útočník. Richard Zelinka, 3-násobný mistr světa, koloběžkář a influencer. A Vít Přindíš, vodní slalomář. Tak kdo to bude? Já už to vím. Tam je napsaný. Takhle. Tuto kategorii zaslouženě vyhrává muž, který dělá svému sportu dobré jméno. Ukazuje Česku světovou kvalitu ve sportu, který byl donedávna ještě v plenkách. Dámy a pánové, koloběžka, 3-násobný mistr světa, nevěděl tak influencer! Myslel jsem si, že to prostě tady budu stát a děkuju všem, kdo jste přišli. Nemám vlastně... Poděkuj mámě ještě. Děkuju mámě, že jsi zrodila, že jsem tady. Pojďme si představit asi nominované. To je celkem na místě. Nominování jsou tedy David Duc, TikTok školitel tiktokuj.cz, David Lů, skater, youtuber, Petr Altov, a.k.a. Exploited, youtuber a influencer. Jan Strach, režisér, producent a podnikatel. A Václav Rouček, moderátor podcastů a hudebník. A takhle, podle aspoň fotek, je ti někdo sympatický? Všechny fotky jsou krásné. No, to je pravda. To je pravda, je to těžký prostě vybrat, když to fotí. Tady náš pan Ben Terenč. Přesně tak, ano, shoutout Ben. Tak, pojďme se teda podívat, pojďme si to rozluštit. Máme tady tedy vítěze této kategorie a vyhrávají mostecký multitalentovaný čávo, bývalý basketbalista, skater, youtuber David Lůk! Můžem. Takže David si to při prvním pokusu rozbil, každopádně, já ne a mám sport doma a David má digitál, takže... Že tyhle ty ceny jsou jenom díky vám, protože je to na základě hlasování a bez vás, bez fanoušků bych byl úplný hovno. Takže já bych vám chtěl moc poděkovat ze srdce, že vás vlastně videotvorba baví, že vás baví to, co děláme a budeme pokračovat dál. Let's go. Elie. Tebe, kámo, bacha, nebo se to rozběž taky. Kámo, je to těžký, jako je to těžký, kámo. Takže vzhledem k tomu, že s Richardem už jsme vlastně slavili a to, co jsme říkali, nedávalo úplně smysl, tak mi přijde fér vám ještě jednou poděkovat, fakt ze srdce, a to tady hezky zastřízliva.
protože tahle ta cena je hlavně vaše. Vzhledem k tomu, že hlasovali, jak už říkala Kundosaki, čtenáři časopisu a fanouškovský základny těch nominovaných, kterých bylo 27, tak si uvědomuju to, že mám prostě fakt real fans, protože byli tam v té kategorii moji lidi, co mají mnohem větší čísla na sociálních sítích, možná i větší zásah, ale prostě vyhrál jsem to já. A v dnešní době, kdy prostě nikdo nechce dělat nic, tak prokliknout se někam, dát tam e-mail a vyložně pro mě hlasovat, fakt si toho extrémně cením. Takže vám chci ještě jednou moc poděkovat. Celkový vítěz je Smack One, kterýmu taky gratuluju, a oproti mě a Ríšovi měl nesmyslný proslov. Takže gratulace, Smack One. Absolutním vítězem Esquireman pro rok 2022 se stává Jakub Janeček, Smack One! Oh! Takže gratulace, Jakube. Děkuji. Gratulace. Ne, fakt, děkuji, díky moc. Jak říkám, nevím, jestli to zasloužím, umění je široký pojem, ale děkuju. Je to pro mě nový svět, těším se, že budu na obálce časopisu konečně. Díky moc. Dám si záležet, jak jsem tam krásný. Děkuji, čau.